o tomhle spotu až moc... Míček! spotu moc dobře vědí. Nazdravíčky, vítejte u dalšího Team Fortress 2 Loadout Challenge. Dnešní Loadout Challenge bude celkem zajímavý. Plus, pokud jste si všimli nějaké změny, doufám, že by je k lepšímu, ne, že jsem si tady trošku upravil mikrofon a podobně, tak snad tentokrát už nebudete slyšet tolik klepání do klávesnice, šílený mezeník a podobně, doufám, že ne. A co dneska budeme mít za úžasný loadout? Dnešní úžasný loadout vybral Skaličák. A vybral nám The Sydney Sleeper Razorback Tribalman's Shiv. To jsou tři naše úžasné zbraně. Pokud vyjde i nějaký čas, můžeme se ještě konknout na další nějaký set. A tady, jak vidím, těch setů ještě bude hodně. Takže dneska to vypadá na velice Sniper Duelist. No, spíš už jsem téměř chytal takovej sniperův menší hlasovité. Jako kdybych, teď jsem si chvíli připadal jak kdybych fakt mluvil jak ten sniper, no. Takže, lidičky, jdeme na věc, jdeme experimentovat s úžasným Sydney Sleeperem a podobně. Kdybych měl tenhle set jenom tak jako kdyby už podle pohledu popsat, je to takovej set, který by měl využít, nebýt vůči spajům trošku takovej jako kdyby obrana a zároveň by měl tenhle set i pomáhat v podstatě trochu týmu. Takže uvidíme, no ty vole, too fort. Tak to si užijeme, protože tady Sniper Dueling je určitě zaručený, ale otázka je, jestli po nějaké době neudělám střih a nepůjdu na jiný server, protože nebo spíš jinou hru. Poněvadž na Two Fort se mi nejčastěji stává, že se hra totálně sekne, ale jako ne, že bych myslel tím herně, jakože spadne hra nebo něco takhle, ne, takhle to nemyslím. Na Two Fort mám nejvíce zkušeností, že pokud nehraju za něco útočnějšího nebo takhle, takže tým nedokáže jednoduše pušnout. Tak jsem hodně zvědavej, já teda jak říkám, doufám, že to audio nebude tak špatné, dále doufám, že nebude špatný i ten, no tak už to začíná dobře, jsme tři snajpři, doufám, že nebude tak špatné to, že nebude blbnout video a všechno. Hele. No tancuješ úžasně, no. A tak víš co. Ježiši Kriste. Jej. No tak to už teď to vypadá celkem zajímavé, no. Jo, jde moment, počkat toto. Fuj, on kolem mě tak prošel takovým zvláštním stylem. To bude hodně zajímavé. Tak jo. Máme tři snipery, jednoho demomena, dva scouty, soldiera a spáje. U jejich týmu zatím nikde nikdo. Nevím, jak dnešní loadout challenge budu brát, jakože s tímhle velice zvláštním počtem lidí. A dnešní hru asi očekávajte jenom v pohledu optiky, jak tak vidím, protože se spájem, teda se sniperem. Aruf. Myslím si, že o co to bude lepší zrychlit. Neli, já to velice rád vysvětlím, protože v téhle hře po celou dobu fakt toho nebylo moc zajímavého, jenom střílení a ono i po čase toho nebylo ani pomalu co střílet. Ale potom je tam velice zajímavý moment a chvíle toho, co se tam dělo, takže sami uvidíte. Tak jo, my tady máme půlku týmu, co nám tady tančí kozáčka. Nemyslím si, že tady se pohneme moc z místa. A proto jsem se bál... Omlouvám se, drbl jsem do mikrofonu. Nevím, zda to bylo moc slyšet. Proto jsem se bál toho, že na Two Fort se celkem často můžu zaseknout. A já myslím si, že tohle je akorát ten případ, že pokud neudělám něco a nepůjdu třeba, nevím, do boje, co jsem zrovna jakože sniper, bojový sniper moc jakože není, jsem často neviděl, ale jakože... Ah.
mám pocit, že tohle nemá smysl. Takže musíme rolnout úplně novou hru, protože celý tým začal kongovat. Nejde spíš kozacký kick. A jako na můj loadout challenge to zrovna nemá nějaký moc, jakože dobrý vliv, poněvadž nemůžu nic zahrát. Nikde se nikdo neukáže. A ono mi to najde úplně tu stejnou hru, jestli se nepletu. Schválně. Měl bych si tady tu fortku asi jakože, já nevím, dát ty capture mise jako... Proč já mám fakt pocit, že jsem se připojil úplně na stejný server zpátky? Tady jsou... Já tady si prdel. Ta hra mi napsala odpojit, nemůžete moci znovu připojit. Jak je tohle možné? Jak je to možné? Kde jsme? Two Fort, prosím ne. Už dvakrát mi to našlo Two Fort a ten stejný. Děláte si srandu. Nebudete se moc odpojit. Boom, zpátky na ten stejný server. What the fuck? Fakt nerozumím tomu, nerozumím, ale budiš. Dust Bowl. To je aspoň mapa, když jako na defense, na pušování, jakože... Hodně zajímavé, hodně zajímavé. A myslím si, že tady se aspoň bude dát moc co zahrát. Tak jakože... Mission 30 seconds, výtečně zamenitě. Máme tady přípravu, nevím teda v kolika a ten v kole. Asi tohle je předposlední. Tak toho taky se moc neukáže. Tak to vypadá další střih. Směle do toho. Jej. Tak, Sniperino. Sniper Tron. Pokud by si někdo nevšiml, mám vlastně tohle můj takový oligo set, který používám k Sandy Sleeperu. Ahoj. No co koukáte? Tak pojďte si zatancovat někdo. Jo, jde moment s buřínkou. Ano. Ten spy, chybí mu jaksi trošku krabice. No tak pojďte prosím vás. Zatancujte si všichni do kolečka. On má Austráliu. Pane bože, no to je úžasný. Já z toho nemůžu. Mám druhé Vánoce, vidím Austrálium. No. Všichni máme rádi Square Dance. To je prostě aspoň tankík. Tak jo. Tak začíná pořádný warm-up. Do hry. Koukneme se, co tady máme. Austrálium. Ale popravdě, mně se to Austrálium ani trochu nelíbí na sniperu. Nevím proč, ale prostě je to takový, možná jako Australium proměnujet, ano, jo, jo, jasně, ale nikdy jsem to Australium tak jako kdyby úplně nefandil. To už radši bych bral zbraň s pořádným skinem. Hele, hello. Wanker. Ach jo, ta hlaška je úžasná, jako, pokud to dobře i chápu, že jo, wanker. Tak co tady máme? Sleduju to na to, že tam mají Soldiera. Viděl jsem i Demomina. Soldier mi tady nastřílí milion raket do Doxichtu. Tady je nahoře Pyro s kým? S Demominem. Tak jakože... Dobrá vidina do budoucna. 4, 3, 2, 1. Tak jo. Aha, on tam byl sniper. Puc? Tak. Co jak je? Také mě ani tak nevadí to, že vypadám jako naprostá noobka se Sandy Sleeperem, ale jako, já pomáhám týmu. No tak. Aha, on tam furt je sniper? Teďka je tam soldier. Teď je tam 100% soldier, protože tam všichni pochcípali. Je tam už i medic. OK. No tak, pojďte. Počkej, ten sniper, spy. Tak, nikoho jsem trefil. Někdo má na sobě Geratu. Někdo ji má. Dobrá. Tak takhle jsme to propušovali, celkem not bad, actually. Come on.
Jsem myslel, že někoho uvidím. No tak, kdy tam někdo musí být? Proč nikdo nesejme? Ups, znovu jsem drbil do mikrofonu. Jako já než si zvyknu na to, jak ho mám nastavený jako kdyby přivěšený ke stolu. Come on, tam je Pyro. A tak jako takhle niko. Mhm. Za chvíli mi dojdou náboje, tak by the way, což je trošku mrzuté. Hele, ale tady jsou lékárnička, super, já jsem úplně, jak dlouho jsem nehrál bed? Oh, ty vole. Ne, tak to už není dobrý spot, protože tady všichni o mě ví. Tam je sentry? Ja. Tak jo, bojím sentry. A mě nic. Já nic, protože co? Protože blbej sniper nedostává extra body za to, že dávám to potřísnit žeratou, nebo jak tomu nazvat. Ale ne, jako nejsem úplně na spodku. No, ti dva pyrové tam teda dělají úžasnou práci, jakože... Nevím, netuším kdo, nebo čím to je. Náš demomen je asi hodně dobrý, jak tak vidím, akorát, že já mám hrozně málo příležitostí, protože nevím, kde si pořádně stoupnout tak, abych viděl na všechno. Protože tady Bad Waters? Já teďka jsem hrozně zmatený, jestli... Ne, je to Dust Bowl. Aha. Je to Dust Bowl. Always. Co always? What always? Always Ultra. Pohlcují jakokoliv vlhkost. Tak. No jo, no, se ti zahrál solo, ale saksík, musíš být hrozně moc šťastný. Že jo. Teďka má orgasmus za tím monitorem určitě? Come, pos. Come. A já za to, že jsem trefil tu sentry ani tuk. Aha, škoda. Myslím si, že... Ale jo, není to tak špatný. Cože, tam je sentry? Jupi. Tak tohle bylo hodně zajímavý. Tak, ale... Teďka, bude hodně velká otázka v tom, kde budou na nás čekat dál, jakože se sniperem to není úplně tak jednoduchý si někde stoupnout a čekat, že budete mít killstreak jak prase. A doprčit. No tak jo, dvakrát, třikrát se netrefíte a už je to někde. Ty brdě, ale oni obsazují celkem rychle, oni jsou draci normálně. Mně se těžko trefuje do noh. Tak, pojď. No, tak ti to ukončí celkem hodně rychle. Já se nemám ani šanci moc dostat nahoru. Ale jako musím říct, s tím setem není to nejhorší. Není to nejhorší, mohlo by to být horší. Nedokážu si zvyknout asi furt na to, že tady mi čouhá takový blbý konec celkem blízko u ruky a že do ní občas drbnu. Tak ještě mi v tomhle videu prosím omluvte za jakýkoliv drbnutí do mikrofonu nebo drcnutí, prostě říkám, zvykám si, tady jsem totálně na ráně, jak tak vidím, tak chci být takový trošku jakože buď nenápadný, i když vím, že tam mají mnoho sniperů a já je nemůžu ani třeba, nemusím ani zahlédnout, to je takový nevýhoda. Tady se začíná dělat odsud, jo, tak míříme úplně luxusně na sebe. Ale myslím si, že tady bych měl ze začátku správně... Šup, škoda. Jsem si říkal, jestli bych ho netrefil. Takže uvidíme. Tam na něj držou tečku. One. Tak. První oběť. Tak, wow, ale já dominuju. A
I will make necklace from your teeth, Bushman Rus. Jako, říká pravidla nebo zásady? Au. OK. Hej, mám poketa. OK. Úplně... Jo, trefil jsem Heavyho. To je jediné pozitivum, které bych mohl říct. Ale zajímavý medici, který poketou snipery. Nikde jsem neviděl ve svém životě jako takhle, je to takový trošku nelogický tah, ale asi si na tom builduje vlastně ten Uber, tak ono to asi celkem jedno, ouch. Aha, jo. No, tak takhle jdou ty dominace celkem rychle dolů, no. Ty vole, nepřeskakuj, come on. Tak jo, nevím, jak moc často lidi kempijou odsud. Aha, tak jako asi... Tak je to asi hodně očekávaný ten post, když tady lítají odsud rakety. Hej, krytko, vážně! Really? Really, nigga? Já nevím, že tam mám 100 spájů, no tak. Pojď. Ó, ty vole! No tak, tohle je jiná pomsta s Ubrem, dobrá. Mhm. Tam se neteleportovat nebyl by dobrý nápad. No, ale vidíte, že už asi ty nejvyšší posty nestihnu, nebo spíš nezvládnu, protože já to ještě vysvětlím takhle, jako snipera, kdy já jsem rád naposled, to je taky otázka. A nejsem úplně jako, že nejlepší sniper, jako takhle. Takže jsem měl první ten loadout challenge ze scouta, že jsem mu jako tu dobu hrál, to jakože celkem šlo díky tomu. No, tak, že jsem byl trošku už to rozehraný, bych řekl. Nebo zvyknutý hrát nějakou tu dobu ze scouta, ale tady. Tady. Hej. Spy. Tak jo. Nic nebude. We need. We don't need. I don't care. Mě to nezajímá, protože já tady dělám challenge. Jestli prohrajeme, to už není moje věc. To, že tady nikdo nechce jít jiný. Jo. Já jsem netrefil ani tu sentry. Ale jak říkám, já tady jedu challenge. Jestliže to nepuštíme s 4 sniperama, no. Což je trošku, já vím, na jednu stranu smutné, ale bohužel. OK. Tak. Vydržím mu to aspoň? Ten crit? Ne. Počkat, ono se to... Tohle by mě vždycky zajímalo, jestli ono se to vyruší, když zemřu? A to je to... Jako, ono je pravda. Příliš moc sniperů najednou škodí prostě. Ta škoda. No! Jakože když z pozorhu vyběhne Pyro s plogem, tak jako toho taky ze snipera moc nenadělám, že jo? Ale říkal jsem, u tohohle challengeu není tak úplně rozhodující to, jestli vyhraju nebo prohraju, nebo ne, jestli tým vyhraje nebo prohraje, to už není tak úplně problém mě. A já se nedokážu trefit ani do jednoho a ten soldier se pomstil. Super. Všechny dominance jsou dole a jediný, koho dominuje celkem náš tým. GG. Na tohle už já nedokážu nic říct. Tady už je to mimo mé kompetence. Tam je sentrina. Tam je fakt seriózně sentrina nahoře. A to je ten rocket jumpující soldier. Já v téhle hře ztratil jakýkoliv váhu a vůbec jako kdyby podstatu, protože já už se na tady totálně pušli, jak se dá říct.
A to je to, já se můžu soustředit tady, ale nemůžu vidět, jestli půjde tam z vrchu, no. 40 sekund, konečně za chvíli to ten teror skončí. A stejně jako myslím si, že další kolo, že budou určitě nadávat na to, že jsme měli tolik sniperů a podobně a jakože bla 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 bla. Ale to jako kdyby se mělo stát, že jo. No. Letající čestmír. Boom. You fail. Oh my gosh. Really. No jo no, ale inženýr za teleporty a za sentry a podobně. Vždyť s tím se tento nedá ani překonat. Já spíš budu brát ten average, ten klasický, jakože jsem se dostal do třetího místa na útok, tak jsem hodně zvědavej, co zvládnu na defense. Já vůbec doufám, že tohle video jakože je v pohodě a že se nějak neseklo a že se nebude sekat. Nesu si jistý, budu doufat. No a co tady mě zbývá? 1, 2 a 3. Tři body, které si prostě musím hlídat, odkud budou vybíhat. No tak jakože... kulku do hlavy bych nechtěl, rovnou nastali tohle místa. Tak já aspoň pozdravím. Good day. Takže těším se, až to rychle projedeme a ať to máme rychleji za sebou. Samozřejmě. Jo, a plok s krytama. Tak jakože... jo, už to chápu. 14 sekund respawn. Jaj. Ale to je sniper bez klobouku. Ale to myslím, že je zrovna kosmetika. Ne? Jo. Vintage Rizik Hair Fixer. No, samozřejmě. Ti už nám tady kepuju point. A... jsme totálně v kelu. Jo? You fail. 15 sekundový ten. Jakože 15 sekundové respawny. Já už tady celkem nechápu v TF-ku. Nechápu, proč to tak je. Ale jakože jo, dobrá. Mají víc času na ten... na útok. Že jo? Nikdo jim v tom nebude bránit, že? Všichni jsou mrtví. Plus bonus je teda jakože to, počet, ale jakože to už je úplně mimo. Jakože tři scouti, nevím. Tři soldierové, tady jako spíše koukněte se na ten rozdíl, poměr bodů. Nebo já nevím, jakože nechci být nějaký ze tohoto. Ok, myslel jsem, že jsem po někom střelil. Evidentně ne. Evidentně trojnásobně ne. Dobrá. Tak. Jo. A teďka už můžu leda tak zkusit zdrhnout. Nebo tady se schovat. On se fakt zastaví a jedním hitem prostě dominace. What? Tak jakože, jestli tady máme i neaktivní hráče. U nás to lidi totálně vzdali zřejmě. Ztratili smysl žít. A crit block. Tak jakože to už jsem si mohl, tak to je prostě tohle. Jak si ten pyro dokáže tak rychle nabít ten crit block? A jakože... teď to musím mít normálně zadarmo. Ty killy. S crit blockem nedivím se. Stačí to nechat pár lidí hořet nějakou tu chvilku a jakože boom, máš tady crity. Jo. Tak to funguje, crit block. Plok pyrové. To je něco jak tady Sandy Sleeper, kdybych se zakempoval nějaké lepší místo. Přiznám se, že mám občas menší problém s tím, že možná, že jak nahrávám, tak... no, jestli to je i ten s tím plogem, tak to by mě se celkem zajímalo. To je ten Samuels. Slim play. My totiž medika nemáme ani jednoho pro jistotu. Protože jsme jakože ultra super tým. A jsme drsní jak šmirgl papír, tak jakože my mediky jakože nevyžadujeme. Takže... pojď! Pojď, trvím ti to do kuli! Jo, prostě. Just fun. Ale tak co, je to jenom hra. Jako každá jiná.
Aspoň, že já ještě někoho dominu. Tak dívejte se na to. Dívejte se na to. Lock. Lock skryt s úbrem, jakože... Tak, řekni s bojem svému... Jo. Teď, to už si v tom momentě musí říct. Well, I'm fucked. V tom momentě už musí vědět, že je v háji. A já taky, že? Si někdy říkám. Nejenom on, i já si musím připadat v háji. Aspoň, že já je trochu začenu. Někdy si říkám jako... Když se mi to lagne, jako že trefím někoho? Tak. Hele, hele. Běž pryč. Mhm. Aha. Prosím, chcípni. Tak jako já to myslím tak, ale jako dobrá, fakt cípl. No, jasně. Kam jsem měl běžet dál, jakože... Já na tom pointu zůstal ten úplně sám, ale... A dívejte se, 18 sekund. Já už dostávám respawn 18 sekund. A kolik mají oni? 10? Teď toho Pyra už jsem to tolikrát viděl mrtvýho. No tak, hro. Fakt. Čím víc jste lepší, tím horší, hůř jste na tom. Tak jo, teďka čekám. Hele, co tady ten scout? Kulky, co zalítávají za roh. Klasika. Ale já mám hrozně... Mám pocit, že mám hrozně velký, dlouhý respawn. A dva inženýři, kteří to teďka táhnou. No. Tak jakože 20 minut bránit. 20 minut? Oni čekují tady ten flag. Samozřejmě budou čekovat. Kdo by čekal něco jiného. Tak. A tam je plok. A ten plok zemřel. No tak jakože dobrý. I love my ball. Mám rád svůj míč. Tak, dobrou. Já vypadám jako naprostá nuba. Já se, ale nebojím se to přiznat. Já jsem 20 minut. A blok s medikem. Dobrá. Už jsou všude. Tak, nejenom tam. Ale i tam, i tam. Co? Tak teďka nevím. Teď jsem hodně paranoidní a nevím, kam se dřív dívat. No, už lítají tam nahoru, 100%. Tak jo, viděl jsem jí tam Pyra, tak kde je? Toho konečně nepotkal, nebo že ho zignoroval totálně? A já si vezmu ten. Lékárnička. Hello. Doufám, že tě baví civě do stěny. A co máme tady? Fuj, tak teďka jsem se trošku i lekl. Jo, tak tam o tom spotu vyjou zase. O tom spotu taky vyjou. Tak. Já se tady musím tak úplně nenápadně. Tak. Já musím hodně nenápadně se semka zase zasunout, protože... O tomhle spotu až moc... Míček! spotu moc dobře vědí. Jo, ten engine jak se... OK, fuck it. Tak. Jo. Tak. No.
Ty brďo. No. Tam bude brutální defenzíva. Super! Ta mrtvola by tam chyběla. Tak jo. Draku zdrhy. Dráček zdrhá. Tak uvidíme. Oni teďka budou tady lítat na tom boku. Jo? Super. Ale jakože do toho místečka se tam zatím nemůžu jen tak brzo vrátit, protože oni tam nebudou čekat celkem brutálně. Co? Zabijete toho Pyra? Tam vidím Unusual Pyra u nás. Kupíp. Já jsem viděl i oblouk. Viděl jsem Medigun oblouk. Ty vole, 20 minut. Tohle je fakt nejdelší let's play Team Fortress 2 za celou dobu. No tak. Ještě dnes. Nikdo? Nikdo? Jsem to tam přesně přestřelka z vrchu do vrchu, nebo co? Fuj, ale já se teďka bojím. Já jsem tady hodně otevřený, jako kdyby zádama. Hello, tam je Pyro. Ty jo. Tak jo, zajímavá vydaná sentrina. Tak jo, oni zase udělají rozruch a já se tady zase můžu tak krásně nenápadně schovat. A znovu odstřelovat, protože oni za tu dobu museli určitě zapomenout, že tady nějaký sniper je. OK. Tenhle soldier trošku nevím kde přistál. Hello. Musím neumřít. A utéct. Protože teda, teď co se blíží, to je apokalypsa. Doomsday. Tak co? Pojď. Půjdete, nepůjdete. A ty brňo. Já jsem tele. Jsem to totálně minul. Ale viděl jsem tam skouta? To byl náš skout? What? Pff, já jsem stopl na teleport. Já jsem fakt zbazný z toho. Dobrá. Hej, kryty. Oh my gosh. Blížil se kryty. Tak. Here's a bullet for you, feel good. Jako, scout. Prostě, ty furtce hráčky nejsou fakt jen tak suchý. Jsou celkem promyšlený. Go, go, go. To byl spy, já jsem si to nevšiml a 20 sekund respawn. To máte za to, že jste trošku lepší, jo? Ale dívejte se. Inženýr Pyro, který byl původně inženýr, což se asi pamatuju. Takže jako furt není to nejhorší výsledek. Já říkám, to bude stříhání nějaký, já nevím co. Tak teďka jsem si hodně oddych. Jediná škoda, že se aspoň občas jako nepočítají ty hlavy za ten Sandy Sleeper. Nebo Sandy Sleeper. To je jenom takové, jakože moje trošku pokažená mluva. Jako jak vyslovujete Sandy Sleeper. Ale to mě trošku na to mrzí. Ty asisty tam nepadajou. Jako určitě mohlo zabít ještě i s tím damagem, jako... Ale on to stačí medic vyhealovat tak, že prostě tam ten můj damage je prostě nic. Ten se nepočítá. Zase mi nebo tam byli nahoře? A to jsme zase taky zapušovali? Wow. Oh my gosh. Já projdu.
ten heavy půjde nahoru. Ale tohle mě nenapadlo jít dolů. Kvůli tomu zbytku. Ale furt není to špatná práce. Polovina z těch dominací, co měli oni, už máme my. Jsme se probudili. A já myslím, že jako já jediný sniper tady jako dělám celkem luxusní práci. A jako nevím... Nedokážu to říct úplně tak za tím. Nemůžu mluvit. Hej. Až na tady to, že se občas neumím trefit. To je taková výjimka. Větší indispozice. Ale jakože... Fuj. To. Čekuje? Ten heavy to je už chudák normálně. On se pokaždý doleze s tím medikem, ale nikdy dlouho nevydrží. OK. Tohle... To se tam vrátí ten sniper, který tam občas jakože vykoukl. Chudák. Taky ho lituju. Řekl bych, že to není úplně tak nejhorší soldier. A blbý sniper tady dává se Sandy Sleepem. Holy mother of Jesus Christ. To si tam ten sniper. Co? Půjdeš ven? Půjdeš ven? Pojď. Nebo tady zase bude dělat co vyky ten demoman. Je pojď. Pojďte. Pojďte někdo. No, já než se probudím, to je teleport, to mají. A zase tam ten heavy. Musí tam mít medika. Puc! Dobrou noc. Ten medik ho určitě už odmítá normálně healovat. Jo. Ty brďo, ale 5 HP. Počkat, ale to je ten Slimko? On byl původně Pyro. Zase. Jo, klasik. On tam má na mě klasik. Čas jsi ten spy prdel. On mohl sepnout. On mohl sepnout. A on místo toho do nich začne to nožem. No tak, ty brďo. Jeden sniper. No, a stejně. V tabulce. Easy. Easy. Úplně easy. No, myslím si, že s takovým zajímavým týmem jako 25 minut. Průměrné. Jako myslím si, úplně nehorší to nebylo, až na tu prohru teda, pravda, ale ubránilo takovým, jo, řekněme, že to bylo dobrý, ale ke konci až jakože, asi takhle. Vážíme si toho, že jste si udělal čas, děkuju, taky jsem rád, že jste si udělal čas na to, abych odzkoušel tady tenhle úžasný Sydney Sleep Razorback Tribalmancer Shift. Musím říct, je to šílený set. Ale není tak šílený jako den, co jsem měl minule, ten nedává žádný damage, tady se spíš musíte spolehnout na to, že váš tým bude dávat damage, jinak vy můžete dát damage, ale ne až takový, jaký byste si představili, kdybyste dávali headshotky, jako kdyby se mi povedlo víc dávat headshotky, tak jakože jo. Při zasahu se přiblížení, no, dělete na sekundu, headshoty, no kdyby se mi povedlo víc headshotů asi, takže by tam mohly být i nějaký ty zajímavější Jerety politi. Nicméně, já bohužel to vždycky zatím nechám teda na tom jednom setu, ale jak vidíte, tady máme potom hodně setů jako kdyby za sebou a myslím si, že tady série by mohla nějakou dobu vydržet a jinak doufám, že se vám další video bude líbit, nebo líbí, já nevím, tak jinak. Doufám, že se vám video líbilo. Takhle, doufám, že se vám video líbilo, pokud nám nezapomeňte like a odběr, a pokud se vám něco nelíbilo, tak napište co, proč. Zatím se mějte, dračetka.cz, zdar. Now I'm the king of the swingers, whoa, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop and that's what's bothering me. I wanna be a man cop and stroll right into town and be just like the other